Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh a vítám vás u Volavky, ve které se podíváme na oblast partnerských vztahů. No a já, když jsem se připravoval, tak jsem zjistil, že jsem jedny karty, které jsem tady používal, věnoval svým přátelům, takže si je musím objednat znovu. A proto jsem se ladil na to, jaké karty použít, co by nám mohlo trošičku pomoct v tom pochopit, co se děje v našich partnerských vztazích. A napadlo mě použít symbolon. Takže my se dneska podíváme do oblasti našeho ega, co ovlivňuje náš partnerský vztah. Takže já si tady zamíchám karty a pak si to přečteme. Protože někdy, zvlášť u toho symbolonu je to příznačné, to, co je napsáno, nepřečí nic z toho, co by mohlo být řečeno. A řekněme to takhle, já toho tady na YouTube kanálu napovídám dost, takže zase si občas něco přečíst není tak úplně od věci, co říkáte. Stojím příznačně pod stromem partnerství, v zóně partnerství. Možná, kdybyste si mohli doma najít, kde je vaše zóna partnerství a trošičku si nějak povyladit. Třeba se tam dá taky něco do pohybu, jenom tak, no ne? Tak jo. Dobře, chodí mi tahle karta. Nevím, jestli jste ji dobře viděli. Nemocný král ulehl do postele. Tak a já si nalistuju tu knížečku. On ten král má taky knížečku. Vidíte? Mám dneska nastavený divně světla. Snad to nevadí. Tak si to přečtem. Skutečně nemocný král se ta karta jmenuje. Tak. Takže. Král složil svoji korunu, žezlo i plášť. Bledý a bezmocný si lehl do postele. Unavený s přivřenýma očima drží pevně v rukách modlitební knížku, jako by mu mohla přinést útěchu a navrátit ztracené bezpečí. Místnost je pustá, nevyzdobená, protože pro ego nastaly neúrodné časy, vyžadující skromnost, léky s hořkou chutí, šeť každodenního života, jsou připraveny na nočním stolku. Tato karta zobrazuje vnitřní osobnost jako ego po prohře, položení se, nebo lépe řečeno uložení se. Nemá už žádný vztah k životu. Nemoc ho přinutila spočinout v klidu, v odevzdání se a vzdání se jakéhokoliv odporu. Takže je to jistý druh kontroly. Tak. Řekl bych, že to je docela jasné, ne? O co se teď jedná v našich partnerských vztazích. Ale pojďme se podívat na to, co je problém. Unikáš do stavu, který by mohl být mylně interpretován jako onemocnění a nemoc. Tvoje ego se obrnilo před životem, protože tady není momentálně nikdo, kdo by před ním rozprostřel červený koberec. A než by si směl svoje královská chodidélka položit na holý chodník reality, radši zaujmeš odmítavé stanovisko, vyhneš se kontaktu a ulehneš do postele. Takže mi třeba chodí přivírání očí před svým problémem. Vymyslete si jakýkoliv problém a přivřete před ním oči a tím vlastně ulehnete do té postele, protože s tím nic neděláte. Takže pro vás v tom partnerství je teď hodně důležité přiznat si, jo, tady mám problém, nebo máme krizi ve vztahu, nebo jo, mám milenku, vždycky jsem to věděla, nebo a doplňte si sami. Teď už vám nepomůže to zavírat ty oči, dělat mrtvou rybu, strkat hlavu jako pštros do písku. Teď už pomůže jenom to podívat se do té reality a postavit se na ty nohy, ať to bolí, jak to bolí. A teď mi tady chodí ta mořská víla, kterou jsem zmiňoval u oltáře, tuším. Taky mořská víla se něčeho vzdala, aby získala přítomnost prince. Měla ty chodidla,
každý krok jí bolel. Něco mi tam přijde podobného, takže možná byste měli mrknout ještě na u oltáře a něco dát do souladu. Pojďme se podívat dál, jaká je cesta k vyřešení problému. Pro tvoje ego nastávají šedivé dny všedního života, všechny stejně nudné a bezbarvé. Před tebou se vine životní cesta, která od tebe vyžaduje hodně trpělivosti, výdrže a přizpůsobivosti. Radši nic neumí číst. Nauč se přizpůsobovat daným podmínkám a važ si malých krůčků, protože i ty tě mohou přivést k cíli. V této chvíli je tvojí hlavní úlohou zvládnout téma dlouhé chvíle. No, předtím mi chodil velmi příznačný příklad alkoholismu. Jo, přivírám oči před tím, že mám problém s alkoholem, ku příkladu. A ta dlouhá chvíle by tady pak dávala i jiný význam, že? Nicméně, nebudu to tady vztahovat na ten konkrétní příklad, jenom to rozšiřuju, co všechno by to i taky mohlo být. Ale ta dlouhá chvíle, já ji musím nějakým způsobem zpracovat v tom partnerství. Musím se naučit žít ty šedivé dny, ty nudné dny. Výdrž a přizpůsobivost. Přizpůsobit se, to není moc populární dneska, co? No. Nauč se přizpůsobovat daným podmínkám a važ si malých krůčků. My jsme tak trošku zblblí těma návodama z filmů v uvozovkách. Říkám návodama z filmů, ale znáte to, koukáte na film, filmaři to chytře sestříhají, uteče 6 měsíců v pár záběrech a velká změna je na světě. A my bychom těch velkých změn chtěli hned. A my jsme navyklí už takhle koukat na tu realitu potom. Že nám je to vlastně v těch filmech předkládaný dnes a denně. Jo, ty časové zkratky. A my pak máme dojem, že jsme udělali něco špatně, když ta časová zkratka v našem životě nezafunguje. Ty malé kručky tam jsou potřeba. Ještě mi tam chodí, že ty malé krůčky, to vyžaduje hodně té trpělivosti. To znamená, já nemůžu chtít teď, tuhle tu chvíli, ten problém vyřešit rychle. Já vlastně ho musím přijmout. To mi dá dost práce samo o sobě. A pak ty malé krůčky vám vlastně přijdou sami o sobě. Ale budou velmi malé. Takže nemůžeme tam čekat nějakou zásadní velkou proměnu. Takže vlastně vy se, když se podíváme na výsledek tohohle z toho všeho, naučíte být trpělivý. Jakože patient. Be patient. Buď trpělivý. Dospějete až k trpělivému snášení nevyhnutelností, triviálních, drobných, průměrných a obyčejných věcí každodenního života. I v tom partnerství. A nevím proč, teď když to říkám, tak mám dojem, že ten projev může být, že chci utíct ze vztahu, který je takový. Ale je to chyták, protože to je součástí nespracovaného vlivu ega. Tak to nechte na sebe působit. Možná byste mi mohli do komentářů napsat, jestli se cítíte jako nemocný král nebo ne. Jestli to vidíte někde kolem sebe, protože je docela dost i možné, protože to jsou obecné výklady toto, že to vidíte i na někom jiném. Ale nezapomeňte, že když to vidíte na jiném, obvykle je to odraz. Takže se nenechte zmást. Nechte to na sebe působit. Nezapomeňte, že když to na sebe necháte působit, že vám z toho nemusí být dvakrát dobře, ale berte to jako, že je to ten první krok, první položení toho chodidla mimo ten červený koberec. No tak jo, no tak Volavka vás nalákala tentokrát na výklad se Symbolonem. No a já se budu těšit na viděnou příště. Mějte se krásně.
Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šusti, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoreňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Duzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhalová, Helena, Důvková, Vladislava, Hedirová, Vendula, Filařová, Martina, Flídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Janošiková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozešová, Libušan, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisechová, Petra Razimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a Anonymní patroni. Děkuji pěkně.